OK, vole. Tady je Juška rapper, vole. A náci čuráci mě nebudou kurva říkat, co kurva chcou, vole. Přitom já jim kurva řeknu svoje. A když mě kurva nebudou poslouchat, tak jim kurva vyteče ze všeckého červená, vole. A neřeší mě. To je kurva jak šikmočko, vole. On bude kurva spávat s bezděkama, být kurva zkažené víno, vole. Zkažené kurva krabicáka, vole. On kurva žije jenom v pohádce, kurva zabíjá jenom draky a vysvobozuje kurva jakési skurvené princezny. A jestli mi kurva bude říkat ještě raz do očí, vole, že rebě na hovno, tak já ho kurva chytnu, položím ho kurva na zem, vystříkne mu kurva z nosu a zlomím mu nos. Na 3 kousky, kurva! Můžete si kurva říkat, co chcete, vole. Ale já vím kurva svoje. Já žiju ve skutečném světě. Ne jak někteří potvoráci a čuráci, vole, co